Reloader, tady Heresy Lord, zdáme hrucu zatavit vás u prvního videa ze série Mafie, City of Lost Heaven, původní česká mafia s českým dubbingem. Tuhle sérii jsem plánoval už strašně dlouhou dobu, takže mi hnedka na začátku můžete říct, zdáli chcete, aby jsem pokračoval v Mafii, abych s ní celou dohrál a potom rovnou přešel na Mafii 2 a možná i Mafii 3. Jenom takové menší porozání oproti Mafii 3. Nemám ji na počítači, takže bych ji musel hrát na PlayStation 5. Ale to není problém. Takže já vás vítám u prvního videa ze série, pravděpodobné série Mafie. Začneme tutoriálem. OK, chlapče. Víte? Konát. Tady ty altavy, co to budu dělat, to je nastavování hlasitosti. Každý správný lump má v hlavě kompas, který mu říká kudy a kam. Takže na... Akorát já se to trošku stáhnu, ne ve hře, ale stáhnu se to... ...to sluchátek. ...vnitřní kompas a dojdi k pódiu, na kterým stojí stůl. Tyhle tutoriál si znáte všichni. Fajn. Teď vylez nahoru na pódiu. Aha, tak to ještě moment. Ovládání, protože kde by měl skákat na jumpadu? Tak se moc neumažeš. Mám pocit, že jsi ušpinil oblek, takže ti nebude vadit zkusit úskok stranou. Teď dojdi ke stolu. V levém dolním rohu se ti objeví symbol AB Action Button. Action button oznamuje, že je možný provést nějakou akci. Tady můžeš sebrat zbraně ze stolu. Udělej to. Na pódiu můžeš udělat ještě jednu akci. Hledej, chlapče. Haló? Je tu někdo? Zbývaní ti jde. A co střílení? Vyber si zbraň z inventáře. Tak. A teďka ta část Mafie. Počkat, načím je co to? Načím je dřeb lidi? Dřeb, riot control. No. Myslím, že to tam buknu. Trefíš tamhle ty plechovky. Ukaž na nich, jak to umíš s bouchačkou. Teď si zkus, jak se nabíjí. Na L-ko. Když vyhodíš poloprázdný zásobník, přijdeš o náboje, co v něm zbývají. Na L-ku. Tak za tohle se mluvám, protože já jsem to ještě dneska vyšel. Jsem to reinstaloval před minutou. Na ostřelací modu. OK, tak to si dám na kvěčko, tak. Měl by ses taky naučit měnit si zbraně co nejrychleji. Ah, call detective speciál. Ah, ah. Před poldama se ale s bouchačkou moc neukazuj. Radši na veřejnosti vždycky schovej. Teď vezmi ze stolu baseballovou bálku. Pod kabátem nemůžeš nosit celou zbrojnici. Tak když máš v inventáři velkou zbraň a další držíš v ruce, už ji nejde schovat. Když se jí chceš zbavit, aby jí poldové neviděli, musíš jí zahodit. No a teď tu pálku zase seber, ještě ji budeme potřebovat. Pálka policajtům nevadí a je dobrá na omlačování. Přiblížíš se k někomu ze zadu, pořádně se napřáhneš a praštíš ho vší silu po hlavě. Zkus si to na figurantovi. Dobrá rána. Teď vyzkoušíme, jak se na tom zřízení. A sakra. Běž k autu. Baseballku už potřebovat nebudu mimochodem, takže ji můžete vždycky zahodit. Můžeš ukrást každé auto na... Počkat, akorát si udělám ještě jednu z takovou... střeba až mít tlačítko právě vyšší. Je na účku, tak to mi jo. Na ulici, když tě to někdo předtím naučí. Teď ukradni to. Vždycky si dávej pozor a tě přitom nevidí policajt. Teď nastup. Po nastoupení se ti vedle kompasu objeví radar. Ukazuje ostatní auta a také cíl tvojí cesty. Dojeď podle něj na místo určení.
Jasně, šéfe. A tohle si budu muset přenastavit až potom. Protože mám ovládání na šipkách. A mám to v mílích ještě k tomu. Hustý. Pardon? Který ti nedovolí jet vyšší než povolenou rychlostí. Vyhneš se tím pokutám od policajtů, který mají na radaru modrou barvu. Zapni omezovač a jeď podle kompasu. Vidíte dokonce ten taxíky driftuje? A teďka důležitá ukázka. Teď to nejlepší. Z auta můžeš za jízdy střílet, pokud ale řídíš, můžeš použít jen pistole. Vyber si Colt a zkus si to. Vždycká zkus. Když se ti někdo bude motat v cestě, tak na něj prostě zatroub. Teď mě dobře poslouchej. Dávej si pozor na polici. Když spáváš i přestupy. Objeví se ti nahoře bloček, znamená to, že máš zacvakat pokutu. Stačí zastavit, zaplatit, když je dál. Když provedeš něco horšího, místo bločku se ti zobrazí pouta. Pokud tě policie dopadne, když zamříže, snaž se jim na chvíli zmizet z očí. Počas se pro následování odvolají. Nejhorší je, když se začne střílet. Objeví se symbol pistole, a všichni tě budou chtít jenom odvírat, pak záleží už jenom na tobě, jestli se jich dokážeš zbavit. To je všechno. Odteď je to jen ve tvých rukách. Tak. Teďka nám dal takový moudro, že prostě jakoby, jak bych to řekl. No, prostě jsme z toho slyšeli. Tak. Já si ještě udělám takovou. Jednu věcičku si udělám ještě, než budeme pokračovat, protože jak tam fokni, tak já mám odemčený ten, počkej. A na svůj hlavní panel. Hlavní panel, tak. Protože já jsem neviděl HPčka, tak. Tak, můžeme pokračovat. Protože Mafie bohužel nedokáže full screen window, takže to musíte dát fokni, když to chcete natáčet. A já si potom, až budu v menu, tak udělám střih a změním si to ovládání a rovno se pustíme na to. Tak. Vždycky jsou to tady ty dveře, jo? Tady ten Ironmonger. What the fuck, Ironmonger? Nebo ne, tady ty. Vedle Ironmonger, tak. A já to teda střihnu, jak jsem řekl, a udělám teda to nastavení si. Takže. Mám to nastavený a dáme si rovnou novou hru. Si přisednout. Omlouvám se za to zdržení, ale nechtěl jsem, aby mě někdo viděl. Rozumíte mi? Co to bude, pane? Kapučino. Jak si přejete? Co mi chcete? Nemám ve zvyku vysedávat s lidmi, jako jste vy. Měl bych pro vás nabídku k obchodu, detektive. Nejsem obchodník. A i kdybych byl s lidmi jako vy, bych určitě neobchodoval. Taky běžně neobchoduju s lidmi jako vy. Ale tohle je poněkud zvláštní obchod. Výhodné jak pro vás a vaše nadřízený, tak pro mě. Jedná se o určitý druh výměny. Výměny? No, řekněme, že zastávám vysokou funkci v nezrovna legální organizaci. Teoreticky. Je to přesně ten druh organizace, o jejichž představitelích a činnosti byste toho chtěli vy vědět co nejvíc. A já naopak bych je nechtěl z určitých. Tady je vaše káva, pane. Díky. Mám prostě svý osobní důvody, proč s touhle organizací nechci mít nic společného. Není to ovšem jednoduchý, odejít jen tak z tohohle biznisu. Chápete?
Myslím, že rozumím moc dobře. Skončíš s kulkou v čele, jestli se rychle nezdekuješ, že? Je to možný, ale není to ten hlavní důvod. Máte děti, detektive. Já mám ženu a dceru a nechci, aby měli kvůli mě nějaký problémy. Já ale nejsem žádnej ochránce Taliánů, co si podělali život. Na děti si měl myslet dřív, protože... Samozřejmě. Já nechci nic zadarmo. Proto vám nabízím tenhle obchod. Říká vám něco jméno Salieri? Salieri? To bych řekl, že říká. Máte s ním snad něco společného? Dá se to tak říct. Několik let jsem pro něj pracoval. Teď mě chce zabít. Když mě a mojí rodině poskytnete ochranu, můžu vám o něm říct všechno. Jména, data, částky, prostě všechno. Myslím, že to bude klidně stačit na doživotí. Nejsem ale žádný Santa Claus. Jestli s tím půjdu za šéfem, musím vědět všechno, co víš, a musím mít jistotu, že půjdeš svědčit k soudu. Spolehněte se. Pokud máte dost času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za ty roky makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý k houslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Když najednou jsem uslyšel pekelnou ránu. Do hajzlu, same! Já to koupil! Do hajzlu, kurva! Nezvíj a dělej! Je tady auto, to zvládne! Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit s dírou v hlavě. Dělejte! Honem! Kam to bude? Pryč! A doufám, že seš zatraceně rychlej. Rychlejší než tady sám. Bylo mi jedno kam, hlavně pryč od chlápků, co byli v patách mým novým zákazníkům. Teď mě do... Tak jo, tak jdeme na to. Máme tady opět ty nejlepší postavy v celém českém gamingu. Políhla sama. Dobře poslou. Jdem! Zásty hajzli za náma, jestli to nedokážeš, tak je s náma máme a s tebou taky. Šlapni na to, kámo! Přidej! Ty vole. Kurva, skrčte se! Kurva, skrčte se! Ale možná nebudu dělat... Můj taxi! Dávej pozor! Ochutnejte tohle! Zemiju vás! Přidej! Máme je pořád do zadku! Snažím se, ale bohužel nemám s takovou jízdou moc zkušeností. Jedem. Myslím, že jsme se zbavili. A nebo taky ne. Skvěle, jo. Dobrý a první pokus. Kamaráde, yes. Teď nás zavezeš do Salieriho baru. Já ti budu ukazovat, kterým směrem to je. Akorát. Proč to v mělých? Kilometr hodině plus zapnout titulky. Protože v té kacéně mě strašně chybí titulky. Já nevím proč, ale já vždycky, když hraju Mafii, musím mít zaplý titulky. A i když koukám na videa z Mafie, tak jsem rád, že ty lidi ty titulky mi zaplý. Protože někdy ty titulky jsou vtipnější než samotný zaplý. Ne, dělám si srandu, ale... Aspoň si to můžete v klidu taky číst. Takže. Rád bych vydával teďka Mafii třeba každý druhý nebo každý třetí den. To je záleží na vás.
stačí všechno psát do těch komentářů a budu rád za každý ohlas o tyhle série. Vypadni se z ty! Já na tu klávesnici, jak tam bliká to auto. A na ty VSR, teďka vidíte tak, tak štíbe těm blinkrům. Tohle je normální. A tohle je šílený. Prostřídáme pár kamer, no tady to můžete nádherně vidět. Wow. Já samozřejmě nejradši jezdím tady v ty nejdál, protože si aspoň prohlédnete krásy toho města. Takže si pojedem domů, do tunelu a do malé Itálie. Mafie jednička je právě začátek série, kde já budu natáčet tady takovýhle singleplayerovky, třeba starý český nebo nějaký singleplayerovky. Nerad bych natáčel nějaký ty nový, to mě moc nebaví, ale já mám nejradši právě tady ty klasický hry. My jsme tady ty blbe. A mám právě nejradši tady ty klasiky český. Právě Mafie 2 je taky moje srdcovka. Vietcong bychom mohli zahrát buď na streamu nebo na videích, to je na vás. A jak jsme tady. A jsme doma. Počkej tady, kamaráde. Sám skočí za panem Salierim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc. Měj se. Tuhle cutscenu jsem třeba neměl nikdy rád. Pan Salieri ti děkuje, stejně tak jako já, Pauli. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, určitě díky, že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bysme pro tebe měli i práci. Za slušný peníze. Dobrý chlapi jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát dokupy káru a tak. V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je mezi náma. Měj se. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu, kolik chtějí. Lepší být chudej a živej, než bohatý a mrtvej, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji bude. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyspytatelné.
Tak jo, ale tohle si necháme pro další epizodu. Tak já děkuju, že jste sledovali první díl ze série Mafie. A fakt budu rád, když podpoříte tuhle sérii a celkově moji tvorbu. A uvidíme se u další produkce. Nazdar. Viděli jste video od kanálu Dámehry.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.